Joško Trunčík a jeho žena Blaženka už jsou svoji 20 let. Ale tohle byly první 3 týdny, kdy byli od sebe odloučeni. Zkus to dát na televizi. Dobrý den, Joško. Mám tě doma. Je. Kdo mě koupil tak drahou kytku? Tata. Jo. Děkuju. Maminko, chutná tě to? No, chutná. Moc. To jsem vařil já. To jsi hodnej. A můžu se za to dívat na televizi? Když tam dávaj ten seriál, ty ses na něho taky v lázních dívala, přiznej se. No, dívala. Ona říká, že ho nemá ráda, když ho má ráda. To si tak svobodní chlapci a děvčata říkají, víš? Ale oni nejsou svobodní, když měli svatbu. Oni už měli svatbu? Už dávno. Už je to 14 dní. A minula se jim narodilo děťa? Na to jsem nějak zapomněl. Vy jste tam večer měli nějaký program? Ne. Ani jste si nikam nezašli? Ne. A jste se dívali na televizi? Ano. Ale tu svatbu a to narození v tom seriálu si neviděla? Asi ne. Asi nebo určitě. Tak tady určitě ne. Určitě ne.
Ježíše! Pozdrav své drahé přítelkyni, posílá Vlado. Piš mi. Tatínku, co to je piš mi? Jsou přece dvě slova. Piš, aby. Maminko, že to nejsou dvě slova? Jsou to dvě slova. Kluci, žádný lumpárny a spát. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Kdo je to? Takový jeden blázen. Jaký blázen? Nemá co dělat, tak píše. Tam taky neměl co dělat. Taky ne. A ty? Co je? Kvůli němu ses nedívala na televizi? Ty jsi mě neslyšela? Slyšela. Proč mi to nechceš ni říct? O takových věcech se nemluví. Dobré jitro. Nemusíš mi nic říkat, ale musíš s tím skoncovat. Čím? Musíš mu napsat, že v tom nechceš pokračovat. Píšeš. Nemám jeho adresu. Když on má tvoji, tak ty máš jeho. Nemám.
Jsme spolu skoro 20 let, napiš mu, aby s tím skončil. Z mojí strany už to skončilo. Tak mu to napiš. Nemám jeho adresu. O co oblepěla má žepy, vreskové jsou dostal od střepy. Učitelka tance je můj sen, před něho pod nohami ztrácem zem. Má jaký krok a má šíhlý dryk, smutné oči farby fialiek. Opa, já mám vůňou Chanel 5, leprenátu hudba musí znět. Učitelka tam sama naučí, jako dámy držet náručí. Když mi nechceš prozradit jeho jméno, nemusíš, mě to jedno, ale skončit s tím musíš. Já už jsem s tím skončila. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítím, že sa červená. Učitelka tance je můj sen. Napiš ten dopis úplně sama, i adresu, a odnes na poštu nebo jít do schránky. Ať máme pokoj. Nemám kam bych mu napsala. Učitelka tam sama naučí, jako dámy držat náručí. Nám postačí len málo slov, když se v rytmě tanga znášam s ňou. Řeknou děti. Co by říkali? Až se to dozví. Ty jim to chceš vykládat? Já ne, ale on. On? Přestane. Dobře, tak já mu napíšu. Počkej, Petřičku. Proč jsi napsal, aby se měl dobře? Protože se to tak píše. To se píše tomu, komu to opravdu přejeme. No, já mu to opravdu přeju. Tak moc mu to přeješ, že jsi to musela napsat s vykřičníkem? Co po mně ještě chceš? Abys to dala do obálky a napsala adresu.
Hodíme to do schránky a půjdu s tebou. Abys měl jistotu, že jsem to opravdu poslala? Ano. Kdo ti dovolí na to sahat? Kdo ti dovolí si to číst? Jsem si to nečet, já jsem si jen vystřelala do naší bitvy. Okamžitě se ber ty jůžka, jdi mi z očí! Proč ho nenecháš? On za nic nemůže. Já vím, že on za nic nemůže. A že nemám z domu vyhazovat jeho. Ale mě? Ale tebe. Já půjdu sama. Jožko, vstávejte, ať vám neujede vlak. Jaký vlak? Ale Blaženka, když odjížděla, tak říkala, že jede za nemocnou maminkou a že se mám postarat o děti. Já vím, já vím. Jedete za ní, ne? Já vím, já. Tak pojedu za ní. Tak až budete odcházet, tak na mě křikněte. Já zatím doma nakrmím děti. A to byste... Jo, mozumá, já... se připravím a... pojedu za ní. Tak šťastnou cestu. Děkuju.
Co tu děláš? Jedeš za ní? Jak už jsi tam byla? Kam chceš šít teď? Tak se vrátíme domů, chceš? Tak já koupím whisky. Ty myslíš, že se můžu vrátit domů? Takový hodný a milej a říkal mi, že mu utekla žena, že je škoda, že nejsem svobodná, že by si mě okamžitě vzal, kdyby chtěla. Byli jsme spolu v kině, v divadle a tak jednou na zábavě, ale víc mezi náma nebylo, to mi věř. Já jsem ti to nechtěla říkat, protože jsem si myslela, že by tě to mrzelo, ale teď vím, že to byla chyba. Proto jsem taky říkala, že se o takových věcech nemluví. Proč jsi teď za ním jela? Já jsem za ním nejela, já jsem jenom nevěděla, kam bych jinam jela. Teď taky jsem nechala všechny vlaky na Hodonín ujet. Nechci se tam přece jenom za ním vrátit. Ne, to nechci. Proč se mě na to ještě ptáš? Ty mě odpusť. Nevím, jestli tenhle můj list přijde na správnou adresu a jestli vás může něčím zaujmout. Když ne, tak mi ho nevracejte. Zničte ho, ať zůstane dál příběhem a tajemstvím Jošky a jeho ženy Blaženky. Oh,
Dobře, tak... Já mu napíšu. Počkej, Petřičku. Proč jsi napsal, aby se měl dobře? Počkej, Petřičku. Proč jsi napsal, aby se měl dobře? Protože se to tak píše. To se píše tomu, komu to opravdu přejeme. No, já mu to opravdu přeju. Tak moc mu to přeješ, že jsi to musela napsat s vykřičníkem? Kam chceš jít teď? Se vrátíme domů, chceš? Tak já koupím whisky. Ty myslíš, že se můžu vrátit domů? Hodný a milej a říkal mi, že mu utekla žena, že je škoda, že nejsem svobodná, že by si mě okamžitě vzal, kdyby chtěla. Byli jsme spolu v kině, v divadle a tak jednou na zábavě, ale víc mezi náma nebylo, to mi věř. Já jsem ti to nechtěla říkat, protože jsem si myslela, že by tě to mrzelo, ale teď vím, že to byla chyba. Proto jsem taky říkala, že se o takových věcech nemluví. Proč jsi teď za ním jela? Já jsem za ním nejela, já jsem jenom nevěděla, kam bych jinam jela.
Proč jsi napsal, aby se měl dobře? Protože se to tak píše. To se píše tomu, komu to opravdu přejeme. No, já mu to opravdu přeju. Tak moc mu to přeješ, že jsi to musela napsat s vykřičníkem? Co po mně ještě chceš? Abys to dala do obálky a napsala adresu. Já jsem za ním nejela, já jsem jenom nevěděla, kam bych jinam jela. Teď taky jsem nechala všechny vlaky na Hodonín ujet. Nechci se tam přeci jenom za ním vrátit. Ne, to nechci. Proč se mě na to ještě ptáš? Odpust. Ty mě odpust. Nevím, jestli tenhle můj list přijde na správnou adresu a jestli vás může něčím zaujmout. Když ne, tak mi ho nevracejte. Zničte ho, ať zůstane dál příběhem a tajemstvím Jošky a jeho ženy Blaženky. Dobrý den, Jožko. Zvám tě domů. Je. Kdo mě koupil tak drahou kytku? Táta. Jo. Děkuju. Maminko, chutná ti to? No, chutná. Moc. To jsem vařil já. To jsi hodnej. A můžu se za to dívat na televizi. Jdeš za ní? Jak už jsi tam byla? Kam chceš jít teď? Tak se vrátíme domů, chceš? Já koupím whisky.
Ty myslíš, že se můžu vrátit domů?